Měla to být rutinní směna. Tříčlenná hlídka prostějovských policistů vyrazila v předvánočním zhonu ve čtvrtek 23. prosince na běžnou preventivní kontrolu zaměřenou na kapsáře do obchodní galerie Arkády. Nakonec se ale změnila v boj o lidský život. Přímo před marketem totiž skolaboval prodavač kaprů. Přesně takhle, jak stojí to auto, tak jsme stáli my. A ten stánek s těma kaprama byl tady před tou lékárnou. Tady. Policisty požádal o pomoc jeden z nakupujících. Ti neváhali a hned běželi na místo, kde našli ležícího 53-letého muže. Přiběhli jsme za ním, zkontrolovali životní funkce, když jsme zjistili, že pán nereaguje vůbec na žádné podněty, tak kolega začal masáž srdce, já jsem mu zaklonil hlavu, vyčistil jsem mu dutinu ústní, popřípadně kdyby tam něco měl. Kolegové vlastně začali se sedací a já jsem vlastně volal celou dobu vlastně z operační. Celou dobu jsem to vlastně s ním vykomunikovával a potom jsem běžel pro defibrilátor do Teska. Byl to strašný adrenalin, bylo to hrozně, nám to utíklo rychle, nebo aspoň mě to uteklo rychle, ale jako cítil jsem se hrozně dobře, až když to celé skončilo a co jsem si to uvědomil, že to dobře skončilo, že to dobře dopadlo a že plán bude v pořádku. S pomocí defibrilátoru se policistům podařilo muže oživit. V resuscitaci pokračovali až do příjezdu záchranky. Svým zásahem mu nepochybně zachránili život. Pro 28-letého Lukáše Pavelku to nebylo poprvé. V minulosti už pomohl vážně pořezanému a pobodanému muži. Pro jeho 22-leté kolegy to byla premiéra. Procházíme výcvikem při použití defibrilátoru i první pomoci. S pánem jsme se zhruba po týdnu spojili v nemocnici, kdy pán byl vlastně na jipce. Vypadal lépe. Pán byl rád a byl rád, že jsme mu pomohli, poděkoval nám a řekl, že až se uzdraví, že by se s náma rád viděl mimo nemocniční prostor. Pohotovost tří mladých policistů ocenil i operátor rychlé záchranné služby, který po zákroku zavolal na linku 158. Záchranka, operační, já vás zdravím. Já nic neposílám, jenom ať pochválíte chlapi z OHSK z Prostějova. Oni vlastně neměli defibrilátor v autě, ale já jsem jich poslal do Teska, tak to nalepili, dali jeden vývoj sami a pak on po druhém, jak rychlíci přijeli, tak jako začal být stabilní, má asi infarkt akutní, takže pojede do fakultky. Poděkování si policisté minulý týden vyslechli také od vedení města. Za záchranu lidského života jim primátor František Jura udělil medaili. Já si myslím, že to je čin, který si to jednoznačně zaslouží. Je potřeba říct, že záchrana lidského života je asi nejvíc, co i policisté můžou poskytnout samozřejmě. To jednání bylo naprosto rozhodné, profesionální. Já jsem za to velice rád, že máme takové policisty v našem městě a že se můžeme spolehnout na to, že než třeba přijede ta pomoc v podobě záchranářů a zdravotníků, tak vám někdo může takovým zásadním způsobem pomoci, že vám ten život zachrání. Jsem na ně hrdý jako jejich ředitel a já doufám, že ve službě, v další službě v Činné samozřejmě můžeme mít jistotu, že pokud se příště s takovým náročným případem setkají, takže ho zvládnou bravurně. Od vedení policie i města dostali všichni tři policisté také finanční odměnu.